V průběhu letních prázdnin se naplno rozběhly práce týkající se školních budov. Letos se týkaly bývalé školky Kara, kde sídlí dětská skupina, interiérů základní školy Ležáků, budovy základní školy Reslovana a Dámkově třídě. S investicemi do školství nás seznámil starosta města Hlinska Miroslav Krčil. Investiční práce do školství probíhají především v létě, aby se děti mohly potom v klidu učit, co se dělalo letos. No tak letos jsme měli takové 4 základní větší investiční akce do škol. Jednak to byla kompletní rekonstrukce budovy B základní školy Reslová. Tam jsme opravili kompletně celou fasádu, střechu, vyměnili okna, vzduchotechnika, takže tam to byla velká investice, to byla největší investice letos do školství. Potom jsme stejně kompletně opravili i budovu bývalé mateřské školy Kara, kde nám v současné době sídlí dětská skupina Kapička a jedno patro využívají naši seniori a předpokládáme, že se sem přestěhuje i Svaz zdravotně postižených dětí Hlinecka. To je druhá akce. Obě tyto akce jsme realizovali s podporou dotací, s významnou podporou dotací, takže to si myslím, že je dobře, že se nám podařilo získat na tyhle ty akce peníze. A pak 2 takové menší akce, tak jedna z nich byla první etapa opravy, generální opravy záchodů v základní škole Ležáků. Toalety byly v havarijním stavu, takže jsme museli začít s jejich opravou. V letošním roce jsme do této akce vložili téměř 2 miliony korun a v příštím roce budeme pokračovat. A ta druhá investice se týkala také opravy toalet, tentokrát ve školní jídelně Ležáků. Takže řádově přes 20 milionů korun jenom do těchto 4 akcí jsme letos jako město vložili. Už víte, co chystáte na příští rok, co se týče školství? Právě na příští rok budeme pokračovat určitě další etapou oprav toalet v základní škole Ležáků a hlavně chystáme dneska už výběrové řízení na budovu bývalé ETY, ve které budeme rekonstruovat stávající prostory právě pro potřeby vzdělávání, konkrétně pro potřeby středního odborného vzdělávání.